Čau lidi, moc vás vítám u novýho videa. Dneska budu hrát 3 retardovaný hororový hry. Máte se rozhodně na co těšit. Nejdřív potkáme obřího plyšovýho medvěda. Ano, potom se ztratíme v lese a nakonec potkáme omládlou Granny, která je celá růžová. Takže si užijte video a začínáme právě teď. Začnu teda prvním titulem, jmenuje se to Teddy a už vidím teď, že je to nějakým medvědovi. Dvě malé medvíďata, jmenovali se Ríša a Míša. No. A vypadá to, no fakt zajímavě, no. A mám používat modrý joystick, abych se pohyboval. A mám 3 dny na to, abych utekl z baráku. A nesmím se dostat moc blízko k tomu medvídkovi. Sakra, já bych ho třeba pomazal, protože takový roztomilý medvídek. Dám si easy, ono je to hard i tak, že jo. To vždycky je pro mě jako hard i něco easy. Co to je za zvuky? Tyjo, mám klíč, super. A sakra. Co jsem to udělal? Co se stalo? Hej, řeknete mi to? No tak nic, no. Doufám, že už teď bude světlo. Super. Už na to nešáhnu, jako. Jo, tady se schovávalo do té skříně. Tady se jde nahoru, ale já potřebuji ten kladivo. Tam dovnitř se nedá. Je, vždy to je ten medvídek. To je tak retardovaný, já se tady klepu v textuře. Je, já tě obejmu, medvídku. O. Co to sakra má být za hru tohleto? To je takový cute medvídek a já ho prostě nechci, nevím, já ho nechci zabít tím kijem, co tady byl. Jdu nahoru. Tyjo, změna textury. Aha, baterka. Teď je mi docela k ničemu, jako. Tyjo, teď mě najde ten medvěd, ale. Kde je ten medvěd? Aha, tam je další patro. No, mezi tím jsem tam odemknul, že jo? Tady je ta baterka. Já nevím, kam mám toho medvěda nalákat. Ty ani se mnou upustit ten klíč pořádně, jako. Tak se schovám. Ty textury jsou hodně špatný. Tak kde pak se schovává ten medvěd? No teda já se tady schovávám, co jsem to zase řekl? Já ho nevidím. Jdu pryč. Tak ale on pořád někde dupe. Co to je s těma schodama? Úplně zalogovaný schody. Hello. Ups, je tady medvěd. A rychle pryč, utíkám před brumlou. Je to Míša nebo Ríša? Jak myslíte, že se jmenuje? Ríša a Míša. A když je teda... Když je to prostě medvídek, tak proč dělá takovýhle divný kroky?
Tak kde je ten medvěd, sakra? Medvídku si tady někde? Ty má krásnou plazmovou televizi. Tady něco je? Jo, aha, to se dalo otevřít. Já si myslel, že tam bylo něco položeného. Je, medvídek! Je, on už je tady. Medvídku, nech mě. Co to dělá ten medvěd? Cože? On tancuje? Hustý. Hustý. Běž pryč. No tak. No tak zdrhej, zdrhej medvěde. Já tady nejsem. Nahoru, ano. Nahoru. Po schodech, jo. Správně, ty seš chytrej. Nevím, jak se mi tohle to povedlo. Ty jo. Potřeboval na záchod, ale dostal se z něj pouze krev z chudáka. Počkej, tak si tady mohl sednout, teď. Je moc tlustej na to, aby si sednul do takový malý židle. Sakra, co teď? Běž pryč, medvěde, běž! Hi. No, tak ahoj. Nazdárek, medvídku. Ale po mně. Tyjo, tady mám baterku. Vypnu světlo. A můžu teď v pohodě jít. To takhle ta hra aspoň vypadá líp. V té tmě. Tak ale! Jak v něm mohl chytit? Já jsem ho obešel normálně. A tady máme novou strašidelnou hru. Mě je i starší verzi, která měla ještě o půl hvězdičky míně, 2,5 měla. Tahle tam má tedy 3. A uvidíme, co to bude. Už teď vidím, že tam je spoustu trávy, která se hejbe ve větru a tak nějak je to bez hudby. Jo, takže sbíráme papíry, takže to je takový Slenderman. Jak se chodí? Halo? Halo, jak můžu chodit? Cože? Proč nemůžu chodit? Tady není žádný ovládání chození. Tak jsem si teda musel najít tu starší verzi, je dokonce 2014. A uvidíme, jak to půjde. Level 1. Vítám vás teda ve strašidelném lese. Je tu tady spoustu trávy, která se tady pohupuje do rytmu. A tady nějaká baterka. Jo, ta se mi hodí. To se tak škube? Já si myslel, že to právě, že je starý, že to bude v pohodě. Zajímavý pohled. Tak já jdu. Co to je? Kdo seš? Cože, to je konec? Teď, jak jsem se toho měl vyhnout, nebo co jsem měl udělat? Někdo, že mě zabila, tak jestli je to Slenderman, tak když se na ní nekouknu, tak bych měl přece přežít, ne? Nežádnou netopíří hru si nezahraju. Díky za nabídku. Dám tomu ještě šanci. Ale půjdu stranou. Tak ale, tahle hra je horší než tvoje máma. Tohle to fakt není možný. Jak to, že je ta hra 3D, kdy tady vidím, že je 2D v té reklamě. To je šílenství. Víte co, dám si level 2, třeba to bude jiný. Jeden papír.
No, ale ona byla přímo u toho stromu, že jo? Ještě byla celá placatá, ani jí neudělali nějakou 3D postavu. Jak byli pohodlný, tak prostě to ani nedokreslili. Když dám normálně play, tak je to pořád to stejný, tak... Zkusím si sbírat dva papíry. Takže mám jeden. A druhý. Jo, světový rekord. Tam je další. Myslíte, že je to možný dát tři vůbec? Jo, mám tři. Čtvrtý, ten je docela daleko. A ne, ta bába začala křičet. Já to vzdávám, dám si jinou hru. Tahle ta už mi udělala dost nervů. Je tady babička Granny, která omládla a podívejte se, je teď z ní Barbína. Tamhle stojí na schodech. Look at this dude. Wait till you see the. A tu hudbu docela nechápu. Jen si to poslechněte, to je... Nevím, co to má být, sakra. Takže teď je čas, aby byla babička sexy. Pozor, tahle ta sexy babička má hodnocení. Asi tak 2,3 hvězdičky, takže je to docela nízký, no. Asi nejnižší z těch třech. To je fakt Barbie Granny. A co ty lidi? Cože? Co to je? No, oni mě vypekli, to není žádná Barbie Granny, to jsou zombie, spoustu babiček, zničili můj crush, ne. Sakra, tady je strašně moc zombíků. Kde je ta Barbie? Já chci babičku mladou. Byl jsem zabit? Duchy. Já jsem se ani nedostal k té babičce. Myslíte, že se teď už k ní dostanu? Musím najít auto a utíkat pryč od duchů. A nesmím být vystrašený. Tam nemůžu jít. Hele, teď jsou ty duchové v pohodě, když se kouknete. Všichni jen tak stojí prostě. Musím jít tam, kde je jich nejmíň. Někam stranou. Tohleto ovládání, to je pro největší retardy. A kde je ta babička, prosím? Já chci tudy projít. Ty jo. Jestli už není náhodou babička mrtvá. Koukejte na to. Hodnocení měla od 16 let, to je docela zajímavý. A kde je teda to auto? Já se chci vyhnout všem těm duchům právě. Ty jo, co s tím je? Teď jsem za nějakou zdí. Tak jsem to asi slušně obešel. To jsem to fakt dohrál. Stačilo tu zeď obejít, ani jsem nemusel jít těma zombíkama. A babičku jsem vůbec nepotkal.
Co to sakra je za debilní hru? Víte co, dám si to ještě jednou. Tam ještě byly fotky prostě. S tou babičkou, jak budete hrát s tou babičkou a tak. Já jdu tady do baráku. Já nemůžu jít do baráku. Tak já to proběhnu prostě. Rašnu to. Ty už se ke mně blíží další. Takhle to není moc dobrý běžet, no. Tak tohle to je fakt nejhorší z těch tří. A já jsem si myslel, že tahle ta bude nejlepší třeba. Tak to se trošku nesplnilo. Teď jsem si chtěl trošku vynahradit tu babičku. A že bych si dal fakt nějakou jinou. A to je sousedka babička. A navíc je to ďábel. A vypadá to, že si ještě ani jeden člověk nestáhnu. Takže já si asi stáhnu, hele. Dobrý, nakonec jsem nebyl první. 10 plus stažení, to je už docela velký číslo, musím říct. A vypadá to, že je i docela nová, 2 týdny stará, takže... Pro dnešek už to byly 3 hry, takže já myslím, že pokud se vám to líbilo, tak můžete i napsat, že bych mohl i příště udělat, když tak nějaký pokračování v tom stejném duchu, nějaký 3 hry. A budu rád, když napíšete i nějaký komentář a tak, však vy víte, co myslím. Takže se mějte a čau.